was here to see how strong friendships can be when we trust each other and work together. You've all taught me so much. Friendship used to make me so queasy, queasy. But you made it all so easy, easy. Now I don't have to say what I'm thinking. Already know without even blinking. You girls are the apple of my eye. The race that doesn't end in a tie. You are the final king at my fair. The warm hug of a fuzzy bear. Best friends until the end of time. We'll have each other's backs and let our true self shine. And that's because everything we need is all right here when we're with our team. I simply can't imagine there'd be a day that I wouldn't want to be walking your way. Whatever new problems there may be, maybe our friendship is always the door with the key. Jewels in my friendship. Vítejte u mě doma, přišli jste na bramboráky? Jo, to se píš, že jsme přišli na bramboráky, proč bychom jinak přišli? Takže nejdřív musíme počítat, kdo tu je, takže... No, takže kolik vás je? Já jsem si propočítala, že udělám nějakých těch 19 placek. No, nás je ale víc. Takže já jsem si to propočítala a tak 22 placek budeš muset udělat. 22? Pinky, pomůžeš mi? S radostí. My jsme pekařský pomocníci. Jí, můžu taky pomoct? No, radši ne, ty bys se ještě spálila. Jí, sakra, já bych měla uhlík. No, jestli nějaký uhlík udělám, tak ji ho dám. Jí, měním názor, nechci. No, jsem si myslela. Takže já jdu s Pinky do kuchyně a můžete se usadit. Pojď, Pinky. Už běžím. Tak jo, poníci, můžete se tady rozestavit okolo stolu. Já myslím, že tady to začíná. Já půjdu vedle vás, princezno. Ježi, Hany, co tady děláš? Jsi měla spousta práce, nebo když říkala. Ale já to stíhám na oběd. Musím se přece na obědvat, ne? A to dává smysl. Tak já s tím sednu sem. Jú, já jsem tady. Víš, ode mě dál? Jú, tak jo. Tak já se můžu, ne? Můžeš. Je, to jsem ráda. Jú, tak já půjdu s tím. Tak já půjdu sem. Jú, revíti. Já půjdu sem, uděláme trochu šišatý kolečko, to nevadí. Já jdu sem, pokud nevadí. Ne? Jo, budu tady. Tak já půjdu vedle tebe. Já si zalezu sem, pokud nevadí. Nevadí, poušenovo. Musíme tady nechat průchod Pinky a Flower. Tak jo, to by mě zajímalo, ty její bramboráky, jakou budou mít úroveň. Já nevím. A já to řekla teprve dneska ráno, já jsem to neviděla dřív. Ona nám to říká každou sezónu, jenomže ty neposloucháš. To je možná ten problém. Tak co se týká toho, jak se vaří bramborák, teda nevím, jestli úplně vaří, jak se dělá prostě, ten se dělá pomalu prostě, takže abyste nečekali, že to bude třeba za 5 minut hotový. Jasně, s tím taky počítám. A jako když jich je hodně, tak si tady tím holky asi dají spousta práce. Já si říkám, proč to Flavr nemohla přichystat už dřív? Když věděla, že přijdeme na oběd. No, asi to chtěla udělat ve vaší přítomnosti. Jo, to vydávalo smysl, jenomže my tady budeme sedět v stolu a ona si tam bude dělat placičky z Pinkie Pie. No jo, jako
Tak kdybys uměla vařit a péct, tak jí pomůžeš. Já umím vařit, ale péct neumím. No, vidíš, bramboráky asi neumíš, co? No to neumím. No, takže jsem asi víte kde. Neslyšíš nějaký zvuky, Pinkie Pie? No, že se tam baví o těch tvých plackách, že se na to moc těšejí. Jo, to jsem ráda. Hele, prosím tě, potřebuju ty brambory, zajdi mi do spíže. Máš kde? Ale no tak nic, asi tam zajdu sama. No, dobře. Takže z mojí kuchařky na bramboráky, to se dělá z brambor, nějaký maso, jo, maso na bramboráky, dobré. Pane, jo. Takže počkat. Tady třeba tohle, tak a ono se to tam vejde. Ale ono je toho víc, tak rychle, tady další. Víš, ono se tam ještě něco, je tam ještě něco. Když jsem si sem ty brambory včera dávala. Jo, aha, já je mám tamhle. Jo. Akorát budu potřebovat pomoc. Twilight, kde je Twilight? Flavr, co po mně zase chceš? Já potřebuji pomoc s těma bramborama. Ono je toho hodně, já to sama neunesu. No, takže počkej. Tady jsou. Tak, brambory, ještě abych vzala houby. Tak, vezmu všechno najednou. Tak, a kam to chceš donést? No, do kuchyně. Jo, tak počkej. Tak. Tak, a kam potřebuješ? Ahoj, Pinky. Já hledám zrovna něco. Jo, ty tady máš masa. No, to je na ty bramboráky. Já si dělám zásoby pěkně dlouho. Jo, tak tady ty kbelíky. Ty jsi to fakt nechala v tom vědru ze včerejška. No, tak to jsem měla dělat. Jsi to aspoň měla nakrájet. To mi říkáš teda fakt brzo. Ježiši Kriste. Tak jo, mějte se, já vám pomáhat nebudu, nazdar. No, nemám je ráda. Očividně ne. Kolik máš toho masa? Jak velkou potřebujeme vaničku? Jo, počkej, já na to mám nástroj. Tak, schrabu to z toho. Tak, hotovo. Jo, chytrý. Teď mi ukáž ten svůj recept. Dobré, ale píši to, kdyby si to chtěla zdokonalit ještě ve svém oboru. Jo, to by byl dobrý nápad. Twilight, tak co chtěla? Přenést brambory ze sklepa. Já myslela, že to má z toho. Z kůlny. No, to nevadí. Já bych se jí na nějakou pomoc vykašlala. Já bych jí nepomohla. Já bych jí v tom nechala. Ty jsi to kamarádka. Já vím, jsem dokonalá. No, dokonalá není to správné slovo, ale je dobré. Já se už strašně, strašně těším. No, nejsi sama, já se taky těším. Už o tom mluvím od včerejška prostě Flovře, že chci ty bramboráky prostě, ale no, že se nemůžu dočkat. Takže hádám, že Flovra ti říkala, že musíš být trpělivá, jinak se toho nedočkáš. No, přesně, ale dočkala jsem se. Ještě ne, musí se tu nejdřív vzduchu nalít. Musí se to vytvořit. No, ty jsi to chytrá Applejack. Já vím. Hele, ale počkej, jako když se budu psát na papír a přitom ti pomáhat. No, jasně, jako. Takže počkej. Já mám v sobě recept. Já ti ho potom ukážu, můžeš si to přepsat a můžeš si to založit doma do toho svého receptáře, nebo jak se to nazvala. Jo, tohle, jo. Jo, takže počkej, ale nemáš nějakou kopírku? No, aby si to nemusela připisovat a mohla si to hned nakopírovat a jo, jasně. To je taky možnost. Já ji nemám.
No, to jsem si myslela. Já zajdu za Twilight, nebo si to tam přepíšu. Ale jestli píšeš nějak hrozně, tak aby se to po sobě přečetla. No, tak jako horší rukopis než můj není. No. No. No, jak myslíš? No, kde začneme? No, vzít si prostě talíř. Jo, talíř. Jo, ještě, že jsem si to včera koupila nebo objednala. Počkej, ale ty jsi u toho vlastně nebyla. Já si na něco vzpomněla. Já to potom řeknu Twilight. Ne, Twilight se mnou taky nebyla. Já to řeknu Fluttershy Rainbow Dash. Twilight byla s tebou. Jo, ta byla se mnou. Měla svých starostí dost. Ta tam trpěla. Jo, taky si myslím. No, takže počkej. Talíř? Co teď? Já jsem si vzpomněla, že potřebuju na pánev. Ježišmarja. No, tady je pánev. Kde máš sporák? No, stojím na něm. Ježíši Kriste, snad ti to nevupálilo kopýta. Ne, v pohodě. To se zapojí. Jo. No, takže tu pánvičku dám sem. Tak, a co teď? No, dej tam to maso. Nestojíš na něm zase. Jo, a pardon. Ježíši Kriste. Takže ale počkat, posolila si ho a tak dále. Ježíš Maria, tak to udělej za mě. Já jsem nedokonalá, já neumím péct. Jo, jasně, takže nejdřív. Počkej. Nejdřív to umejem. Tak, v pohodě. Potom to osolíme, trochu opepříme, ať to má svůj esenc. Ježíši Maria, jako s pepřem. Dělám si srandu, je tam jenom sůl. No, a teďka šup s tím na pánev. No, jak poznáš, jako, že už to je jako ready? No, musí to být šťavnatý. No, přece to nebudu ochutnávat. No, ale budeš. No, ale to bych musela jako ochutnávat úplně všechny, jestli už jsou zralý. Ježíš, zralý maso na pánvi, ježíš, to jsem ještě neslyšela. No, tak prostě něco s tím masem udělej, mně je to jedno. Já to budu dělat po svým prostě, ale ty máš ty recepty na bramboráky, neměla bys si to dělat ty. Ty udělej základ, já to potom dodělám. Jo, no, dobře. Jí, já ty puníky normálně zdeším z té kuchyně až sem. I tak tohle nevím zrovna, ale slyším nějaký argumenty, že prej Pinkie Pie, že prej bude vařena. No tak podle mě to neříkala, já jsem hned vedle té kuchyně, baví se tam po masu. Jo, jako baví se o mase a nebaví se o tom, že bude flavr smažena. I tak možná nám to řekni. Co ty víš, jako možná ne. Applejack měla by se častěji prostě ponořovat. Jo, ponořovat do studny. To jsem nechtěla říct, Twilight. Já se tam včera nuřila, když jsem promáhala Flavr. Proč jsi to dělala? No, nevím, já jsem tam půl hodiny, nebo vlastně ne půl hodiny, úplně celý odpoledne asi hledala jedno vědro. Jedno? Půl odpoledne? No, protože jsem nevěděla, kde nemá Flavr studnu. No, vidíš, aspoň nevidíš, aspoň vidíš, že já nejsem jediný tupý puník na planetě. No, to nejsem, my všichni jsme tupí. Jupí, jsem v tom sama. Akorát, že ty máš level úplně jiný než my všichni. Tak co, Flavr, už to je hotový? No, asi jo. No, takže počkaj. Jo. Zdá se to, že to je hotový, tak to prostě máme na tácek a teď jako udělej to s těma bramborama. Nemaj se. A sakryš. Ježiš, ty jsi taká nemotorná, ty zapomeneš namočit brambory?
No tak já nevěděla, že to bude potřeba. Ježíš Maria, tak do nějakého velkého hrnce, tak třeba do tohle vysypu tam ty brambury, tak, kde máš dres? No ten nemám ve svý kuchyňský výbavě. Ježíši Kriste! O zhruba 10 minut později. No tak když seš nemehlo, co s tebou mám dělat? No, tak tady máš hrné, co můžeš tvořit. No, takže nějaký maso odebereme, naplácáme tam pár brambor, pár tohle. A voilà. Jak jsi to z toho stvořila? No, mám svoji techniku. Můžeš to dát někam na stranu, jo. Tak, potom znova. Jo. Uděláme to znova, trochu masa, trochu brambor, jo? Tak. O několik placek později. Tak, Pinky, dělám poslední. Tak, co jich máme? Máme jich... To vyšlo na 30. Vážně? Tak to je víc, než jsem čekala. A jako, kolik jsi jich čekala? No, aspoň 15. 15, když to by bylo málo. No, tak jdeme to rozdat, aspoň je to hotový. Uměte z cesty. Jo, počkat. Já potřebuju Twilight. Ale no tak, co zase já? No, co je? Potřebuju, abys to zvedla, je to moc těžký. Ukáž? Bude to fakt těžký. Tak, já tady to je. Pojď se posadit, Pinky. No já už jdu. Tak, jak to mám rozdat? Vlastně, Celestie má dvě, princezna, tady Ani má jednu, já mám jednu. Jedna, jedna, raz, dva, jedna, jedna. Ili, já chci tři. No tak... Jejich 30 může si přidat. Ale já chci teď. Ty to nesníš. Jo, tak si dám zatím jednu. Takže tady jedna pro Rarity. Tady potom Rainbow Dash, Trixie, Shining Armor. Tady Cadence má dvě. Ale proto mi já taky nedostal dvě. Ty nejsi tak chytrý jako já. Já to věděl. Tam jeden Potionová, jeden Pinky, jeden Flower, jeden Fluttershy, jeden Stella a jeden Flora. Tak a můžeme jít. Měla jsem se s tím záležet. No to jsem viděla. Tak já tu jdu tisnout. Jeli, měli jste to asi přířat v mikrovanci. Proč v mikrovance? Vůnu je tu jaksi studený. Počkej, to není možný. Nebo je to fakt studený. Co by si asi čekala, když to tam děláš půl hodiny, tak to asi nebude teplý. Jsme tam měli šoupnout do mikrovanky. No, tak máme studený bramboráky, nevadí. No. Takže počkat, Twilight může použít kouzlo. A... Ježíš, zase Twilight, všechno jenom Twilight, no, nic na Celestě, je takovou flowinku. Co jsi to udělala, mě si to spálila. Pardon. Takže, trochu mírně. O několik málo pokusů později. Tak a u Flory končím. Tak, uf. Akorát já mám asi po bramburácích. Já to mám spálený. Ty jsi říkala, Flavr, že máš všechny ještě nějaký náhradní. No jo, to byly pro případ nouze a princezna Celestie má všechny spálený. Takže já už další nemám. To si děláš srandu. Ne, nedělám. Tak když jsem spálený, tak s tím nic neuděláte, princezno. No a to se děje. Docela běžně. Jak jako spálený? To jako mám být v ohladu?
Asi to tak vypadá. Twilight, jestli jsi to udělala schválně. Ne, já to schválně neudělala. Já nemůžu za to, že to chytlo. Twilight, asi jsi měla špatný ohřívání. No to byly normálně plamínky. Ježíš Maria, takže já mám spálený oběd. Já jsem říkala, že chci uhlík. No, tak vem si ho. Dej mi svůj. Ne, já jsem ho ještě nedojedla. Tak máš ještě druhej. Jili, počkat, Flavr, ty jsi mi dala dva? Vážně. Byla pro případ nouze. Sakra, já si toho neuvědomila. Twilight, dobrá práce. Díky. Jí, tak jedin. Jari, máte princeznu. Já si vezmu ten uhlík, děkuju. Ten je křupavej. Jo, aspoň mám něco k obědu, aspoň jeden bramborák. Tak trochu mi to nevyšlo. Hele, tak jestli my jsme se prankovali se Shining Armorem jako navzájem, teďka prankuješ i jako jinýho. No jo, zkouším nějaký pranky, jako máme taky zpestření nálady. No jo, nic víc bych ani nečekala. Já taky ne. Ten uhlík je dobrý. Ježiši Maria, to mě to fakt chutná. Jiju. Ježiši Kriste. To není normální. A jo, jinak byli dobrý. Děkujeme, Flavr.